Jak již všeobecně známo, naše automobilka byla v pátek 15. března v Chebu prodána za 176 milionů korun. Podnik vydržela společnost Truck Development, která vznikla teprve 8. března letošního roku. Jediným akcionářem firmy je Marek Galvas, který je spojený se slovenskou investiční skupinou GNT. Podnik převzal v pondělí 18. března. Podle dosavadního ředitele společnosti Tatry Ronalda Adamse vstoupila nyní automobilka do nové kapitoly svého života. Well, I absolutely have the same opinion because nothing has changed since that announcement. Máme stále tento názor. Nový vlastník přináší potenciál kapitálových možností a umožní, aby Tatra pokračovala na projektech, na kterých pracuje už 3 roky a které bez finančních prostředků nemůže realizovat. And conclude many projects which we've worked on these 3 or 4 years, but which we did not have the capital to conclude. Well, if you remember, 2006 and 2007 was highly profitable. Roky 2006 a 2007 byly ziskové a pak v roce 2008 přišla globální krize, která těžce dopadla na náš automobilový průmysl. Přesto se nám povedlo ještě splatit více než miliardový úvěr. Jedna z bank pak ukončila své působení v České republice a žádná další nám nechtěla poskytnout úvěr. Ani akcionáři se v tomto těžkém období nedohodli. Výroba došla pod bod zlomu, tedy pod 1000 vozů. Mimo jiné žádná nová banka nechtěla vstoupit do vztahu s Tatrou kvůli toho, že největší akcionář Tatry pan Rishi je v Indii vyšetřován kvůli korupci, daňovým únikům a praní špinavých peněz. So when the shareholders wouldn't put the money in, the banks wouldn't put the money in. One bank closed its operations in the Czech Republic, and perhaps a real important piece was that no new banks would touch Tatra because there's an investigation against the largest shareholder, Mr. Rishi. I don't believe so, because finally we had used what working capital we had available to produce the trucks we could. V loni se podařilo vyrobit jen 550 vozů, zakázky jsme měli na dalších 350, ale scházel provozní kapitál. Nezbývala jiná možnost než nový vlastník. Ten prošel aukcí, koupil firmu a vložil formou provozního kapitálu do firmy 200 milionů korun. And there was no other alternative. Either the shareholders had to put the money in, or the new owners had to put the money in. So the new owners went through the auction, purchased it, and have put millions of dollars into the company. I don't know how this came from because my meetings with Truck Development are quite different. Já nevím, jak se tato informace o výměně vedení dostala do médií. Na základě mých jednání s novým vlastníkem tomu tak není. Je běžnou praxí, když přijde nový vlastník, že proběhne analýza. To je nezbytné a dojde k výběru. Ale organizační struktura, která je již nyní dojednána, je velmi podobná té, kterou jsme měli. My position is CEO and general manager of the new company. Já jsem generální ředitel a předseda představenstva nové firmy nadále. Přestože představa důchodu je lákavá, raději zůstanu a dokončím projekty, na kterých jsem 4 roky pracoval. Dobře se rozvinula spolupráce s firmami Navistar a DAF. Máme nákladní vozidlo roku Tatru Phoenix a k závěru se blíží podepsání kontraktu největšího, který kdy Tatra měla se Saudskou Arábií. Důchod by byl příjemný, ale teď ještě ne. So it would be nice to see some of these things work before I retire, but retirement is a nice thing. In fact, Truck Development, as you said, it was started on March 8th, so I had no relations with them before. Truck Development byla založena 8.3., s těmi jsem se neznal. Znám se s věřiteli, kteří v loni převzali pozici bank AJ Development a Composite.com. S těmi se znám od října. Truck Development vznikla za účelem akvizice Tatry. I think that Truck Development was set up as a new company strictly for the acquisition of the enterprise. And so it only made sense it would be a new company that would do that. Absolutely not. There's no intention to sell any parts of the company. There's the intention to bring more business to the company, to financially stabilize the company. Záměr nového vlastníka je neprodávat Tatru, ale prodávat auta a rozvíjet projekty, stabilizovat biznis. We have kept this company alive against some very
almost impossible situations between the global financial crisis and then the shareholder bank problem. We've developed the company in that time, and the new owners want to see these developments continue. So there's no more discussion of selling off parts of the company or closing parts of the company, quite the opposite. Absolutely not. In fact, I think that for the workers and the employees of the company, it is a very positive development. Nový vlastník chce firmu stabilizovat. Lidé se nemusí bát o práci, naopak myslím, že s rozvojem distribuce by mělo být více pracovních míst. To allow the company to grow and really go through its globalization plan, which is a worldwide distribution of Tatry trucks. So I anticipate no less employment. I think there will be more employment in the Kopřivnice region. Co se týká hospodářských výsledků za rok 2011, nemohu být konkrétní, protože nyní zpracováváme rok 2012. Ale už za pár týdnů bude svolána valná hromada, na které budeme informovat o roce 2011 i 2012, o procesu změny vlastníka. Vše bude vysvětleno.